Takže já zdravím všechny fans a mám takový úžasný story. Je to 31 let, co jsem byl v Žaci tady na tom letním kině a jel jsem ze zvědavosti a ten koncert, na tom koncertě hráli Citroni, já jsem jel na Citron. Tenkrát byl Vitaci, 86. rok a my jsme byli velice, mysleli jsme si, že jsme fakt dobrý jako Vitaci. Stoupal nahoru. A když jsem viděl Citron tady v tom Amfiku, tak jsem musel uznat prostě, že ještě máme teda hodně práce. Ten tandem Barton Kvita mě uzemnil a říkal jsem si prostě, to je profi, to bych taky jednou chtěl zažít. Pikantní je na tom to, že do roka a do dne jsem u Citronu zpíval, aspoň jak tak to trvalo jako. Možná to bylo roka půl, nevím, ale zdál se mi sen po tom, co jsem viděl Citron tady v tom letňáku, že budu Citronu zpívat. A já jsem nikoho neznal, ale z té kapely. Ale pravda taková byla, že najednou jsem tam byl. Dokonce se mi zdál sen, kde jsem zpíval na hřišti písničku. Dneska vím, nebo tuším, že to mohl být Valašský rok. Takovej prostě, a to hřiště jsem taky zažil. Už ani nevím, co to bylo za místo, ale na světě se dějou zvláštní věci. Nejspíš všechno, co se má stát, se stane. Všechno dobrý. Opatrujte se, já jdu na koncert. Moc se těším. Čau. Yeah!